Kluby na tu peklo jsem kýf. Ve vlastní galaxii lítám, nemám čas na váš býv. Pokud máš medráky, pošli do komplexova svůj brýv. Chybějí mi kámoši v barech, chybějí mi nápisy. Pozdech a vraty domů na dráme. Prvý čas, prosím tě, moc, Máňo, že jsem mohl stát před 2000 lidma sám, bez nikoho jiného, jenom sám. Bylo to pro mě velký. Online. Tohle je pravděpodobně jediný člověk, který je schopný opravdu dostat celou scénu českou a slovenskou na jednu stage. Bylo to super dneska, vlastně jsme ani nečekali, bylo jako narváno. Teď je půl druhý za 5 minut a Máňo, ty vole, za 4 minuty hrajeme v uhelně.